To je špatný, to je špatný. Kamo, já tady musím dát poslední turetu, dámy a pánové, my vás vítáme úplně nejvíc. Já tady dávám poslední turetu, kterou prostě tady chci nejvíc dát. Pojď, začnu to, kámo. Dám třeba sem, hochu zapínej generátory. Turn on. Turn on, všechno zapínej. Rozsvíci lampičku, nejsou tady vůbec světla, dámy a pánové, Kámo, jdu zezadu a střílej, kámo, a proto, no tak vole. Pěkně. Zadělej tu tady ten beton, prosím tě. Kam? Beton zadělej. Já nemám, kámo, beton. Musím do beton, to je. Tak to tady zadělej, ty konkrety to nevydrží. Ať se nedostanou. Dobře, ať... fajn, tak já běžím ještě nahoru, dobrý, tak střílej to tím. Střílím. Už to tady šokuje, Tady, no. Běž. Já jdu ještě nahoru zapnout druhý generátor. Kámo, vůbec nestíhám, ty vole. Jenom jsem se, ty vole, tak dojet. Zapnu druhý gen teda. Další generátory, co jsou na vrchu, ať barák je pošefený. Zapínáš? Dobrý, zapínáš. A druhý zapínám taky, mělo by obě dvě běžet. Jo. Dáme, pánové, je to napínavý. Tyve, obrana zatím drží, vůbec to nefunguje tak, jak jsem plánoval, ale... Nefunguje, jo? Blady to rozkrájeli úplně na kašu. Teď se ukáže, ty vole, jak to bude vypadat. Tak pojď, střílej. Mám tady u sebe supa, jo, já se myslím hýbat. Kde je ten zasranej sup, ty vole? Tak pojď. Kámo, blidíčky, no tak to je kvalitka, nemáme toho supa zasraný. Já to vidím, je na tebou. Kámo, pořád střílej. Jo, pojď, já jsem ještě a nezačal, prosím tě, Ríšo, řeknu ti jednu důležitou věc, nespadni do těch spajků. Byl bys jak, vole, normálně v naší jídelně, normálně ta kaše. Pěkně, jo. Luky, nemáš to? Máš nail gunu, prosím Já mám všechno. Pojď, tady máš nail gunu. Pojď, házej. Tady máš nail gunu. Pojď, jo, dík, super. Ty vole, dámy a pánové, to tady seká, mám tady zase toho supíčka. Sejmi ho. Dobrý, je dole. Paráda. Luky, za mnou střílej, ty turety. Dobrý, turety nemusíš kavrovat, turety se budou chránit sami, akorát to občas jako zkoukni, jestli tam toto. Ať nedostáváme bídu. Okej. Okay. Ty vado, to je obranička, dámy a pánové. Kdo to vymýšlel? Já bych chtěl jenom slyšet, kdo to vymýšlel. První 40 minut, kámo, jaký úplně hero tady, ty vole, úplně by rozdával všechno, jo. Tak střílím po dávkách lehce. Jo. Nestřílej plnou várku, jinak ono se jako docela netrefuješ. Dobré bledíčky, kámo, bledíčky, ty normálně úplně nejvíc podrží. Ty vás úplně nejvíc podrží, jo. Dobře, za tebou tady. Přesouvám se, jo, já tak nějak, vole, chodím zleva. Jo, tady je ferálník, tady mám teďka na sobě zase supa. Co jsi mi říkal, hlavně nespadni dolů, jo? Hlavně nespadni dolů, si dole? Ne, ty jsi blázen, vole. To byla smrtelná dávka. Kámo, já mám 11 litrů, expektně. Mě to zajímalo, 11 litrů. A to jsme nezačali házet, dámy a pánové, granáty. Máme tady nějakých 5 pack bomb. Já jsem tak v rychlosti vyházel inventář, tak jsem se najedl. Já jsem tady snědl, co jsme si to dali, tyhle šem chowdry. Jo. Ale v takové rychlosti, to se neukážete představit. Kámo, zajímá mě jedna věc, normálně mám takový jako lepší pocit z toho, že už se to tolik neseká, jestli je to pravda. Co myslíš? No neseká, protože je stíháme zabíjet, tyhle. Jo, tak. Protože je stíháme zabíjet a v tu chvíli vlastně ty blady prostě úplně totálně pomáhají. Přesouvám se. Snaží se zničit obranu na rohu vlastně motelu. U motelu jako ten beton. Jo, takže pojď jim když tak dávat. Nesmí zklamat ploty, kámo. Jestli teďka, dámy a pánové, nic neslyšíte, tak to bude tím, že my taky nic neslyšíme. Jo. Já neslyším ani tebe, ty vole, pomáhají. Pohoda, přebijím třetí zásobník. Dobrý. Sejmu tady supa jenom. Dobrý, pohoda, dead. Hochu, zatím nezačali chodit boomři. Máme 23-16, dámy a pánové, je to velice napínavý. Já mám možná pokaděný trenky, ale jako pohoda. Takový vojáků, ty vole. No, jako není to nic moc. Blady některý jsou zaseklý, už se zničili. Jo, bacha zupisko, tě máme trefilo teďko. Jo, ono mě trefilo. Jo, vy. Ono mě trefilo, ale... Dobré, já každopádně nechci spadnout důle. Jo, já tady střílím do toho největšího hochu, oni se tady kopí a... Další level. Turetky teďka slyším, jak střílí. Hochu, ty blady, tak to bude naše primární obrana, já jsem už rozhodlej. Tak tady to se hodně ukázalo, musím říct hnedka takhle na začátku, a jsem si to... Jako můžu říct, že 46 ocel je opravdu hodně, ale řeknu vám, že prostě stíháme zabíjet a já jsem z toho mega nadšenej. Jo, hnedka mě to úplně... Maka Spider tady je, Luke. Vidím, střílej, pořád epsy. Na levý půlce. ukáž, jo, máš tam něco, počkej. No, myslím si, že je kousanec zombi. Ne asi, vole, Forrest Gump, kámo. Ne asi. O, něco mě kouslo. Borec, vole, nastřílený, vole, kámo, tam, jak cedník, vole. Ne asi. Kámo, mě normálně teďka vletěl sup normálně do rány. Jo?
No, jsem mu tady vypadl měr. Vítaj supy do nosu a taky z nosu obsat, občas jako. Ríšo, nejsem si jistý, jo, ale jak nám přijde účet za elektriku, tak to bude docela jako nic moc, no. Spider k nám. V pohodě, střídím, netrefil jsem. Dej mu kámo, já tam nechci hlavně spadnout. Já, ano, já jsem taky na krajíčku. Jdeme pánové, já tady tohle cítím jako win pro naši bázi, opravdu, že nespadne. Opravdu, jsem Gčko, jo, opravdu. Mimochodem ani jsme nezmínili, že tady tohle je vlastně sedmá horda, sedmý týden, který tady v té zombie apokalypse vlastně jsme. Ok, a podíváš na mě, prosím tě. No. Tady to jsi. Jo, jo, udělali ze sebe Johna Rambo. Merci, mate. John. Tak, já mám posledních 40 munice. Posledních 40 munice do M60, teďka střídím fakt jako podávka. To je dobře, budeme ho potřebovat. Mimochodem, nevím, jestli jsi taky všiml, ale žádní boomři zatím. Vůbec, Spider? Pěkně, brokovnice jedou, Luke, ne, boomer! Trapa! Boomer! Ne, bouchá to! Ne! To bouchne, bouchne to, prdele. Já to vím, že to bouchne. Nebouchne to! Držubu! Jdeme, pánové, začali chodit z druhého směru. Střílej. Od našich nádherných turet. Takže pojďme směrem tady k naší úžasné rampičce. Druhý směr jede, tyve, vyplatilo se to. Vyplatilo se to, samozřejmě. Rok budovy, vidíš je? Máš Mark Spawn? Hele, máme tady prvního zájemce o naši turetku. No, dobré. Pěkně, kámo. Co to znamená, kámo, když je... Co? Když je červený ten boomer. Nevím, dobré, už zmizl. Já nevím. Kámo, ten zombík se nemůže sem dostat. Jdeme, pánové, zbývají 4 hodiny do rána. Feral běží. Přes elektriku se nedostal samozřejmě. Dobrý, tak. Začíná se tu zasekávat, což znamená, že nestíháme tak rychle killit. Dobrý, nabijím. A myslím si, že je to tamhle v tom rohu. Ríšo? Já to vidím. Je čas? Je čas, akorát jsem to nezapálil. Tak ho si jí, jo. Tak, trefím se. Ne, tak hodil jsem to do obchodu. To nevadí. Mám tady u sebe zelenýho. Jo. Turetky, prosím vás, střílejte, já chápu, že jako máte padla. Ty vole, Luke, ne? Vidím, jedet. Dobrý. On tady, nevím jak, ale povedlo se tomu nějak zabugovat. Já jsem to viděl jsem to. Tak dobré, jak to tady vypadá? Pohodička, hoď prosím tě molotovku do rohu, který je... Pode mnou asi bych řekl. Který je pod tebou, ano. Já přesně tak. Nechci spadnout. Já si tady dám lékárnu, rychle, kde mám lékárnu? Tady, super. Healuj to! Pěkně, bohlo to. Výborná práce, 15 litrů expu mi tady přibylo. Instantně mi tady přibývá, což je úplně perfektní. Já tam vidím jenom ty hlavy, vole. Kámo, je u mě super. Jo, kámo, tady to je prostě boomer, úplně... Dva boomři, tady na rohu bráku. Zmizni s tama, jeden svítí, jeden bliká červeně. Oh, god damn it! Pěkně. God damn it, such a damage man, such a damage. Kámo, to nespraví ani Tempflex. To je nejlepší páska izolepová na světě. Ty mluvíš, vole, jak nigger teďko, nebo? Já ano, já úplně, hochu, tak se soustředím, no má takový fokus. Lukine, normálně jak force fokus. Je u mě, kámo. Nahoře. Kámo, posunuli nám auto. Supisko je u mě. Je tam boomer. Já vidím. Supisko, jo, tady... Paka bůcha, boomer bůcha! Oh my god! Tohle máme bez jednoho. Minus tureta, boomer běží! Do prdele, běž, Franku! Dobré, šel jsem za rampu, rampa to zvládla. Pojďme, střílej. Kámo, 1:12 ráno, Lukine, u mě ten sub, kurva, sej mi to buzeranta. Kde mám tu brokovnicu? Dobrý, už ho mám, sejmu. Budu taky střílet z brokovnice, hajzli jedni. Běžte pryč. Kamo, ty turety si to dávají úplně famózně, musím říct, že úplně famózně. Luke, sub zase u mě, tyhle buzerám do strany. No já tady mám ferála, kámo, já teďka momentálně nemůžu. Potřebuji zachránit. Tohle běžím za tebou. Dobré, brokovnica. Kámo, jsou na můstku! Jsou na můzku, střílej z brokovnice, byl to tam! Věci, kurva. Nikdo mám pravý 11 frameů! Vole, já mám 10, no. Tak jo, máš 10. To se můžem bavit, jako no. Ty krása, jdu po nás, kámo, krvácím. Musím pryč. Dej si bandáž, je tady boomer!
Boomer, zavírám dveře, zavírám dveře, zavírám dveře. Stavuj. Cover fire, cover fire. Luke, ne, otevři, otevři. No, zavírám dveře! Tak co? Ne, nech to, já to zavřu! Já to zavírám, teďka z toho nešahej! Dobře, nešahám na to, já už jsem dávno na to nešahal! Dámy a pánové, tady tohle je estráda, ty vole! Tady tohle je kurva estráda, ty vole! Dobrý, nesmí buchnout ten boomer, ty vole, pod tím, pod auzem. No nádherně, ty vole, běžte na tu rampu, hoši! To je kvalitka! Mě tady úplně vysírají ty supy, jako. Jo, supičci nejsou nic moc, musíme udělat nějaký aircraft, vole, ty. Nabiju si magnum, lalalala. Dámy a pánové, tahle hordička, ta vejde do historie normálně. No to brutálně, protože mě se seká obraz po jednom frameu, ty vole, a to bude... Jo, jedeš po jednom frameu? No, tak samozřejmě, že jo. Jako taky se moc netrefu, no, co si budem. Pěkně, vole, 2 hodiny ráno, každopádně, Lukine, kde seš, prosím tě? Kde jsem? Jo, já teďka vidím. Jsem v Řiti. Už tě vidím, v Řiti seš, pěkně. Jo. Každopádně rampa je zase safe. Rampa je zase safe, můžeme jít na rampu. Tohle jsou ty, jo, boomři, jo, tady prosím tě, takže. Jo, pojďme na rampu. Otevírám ten. Boomr je v baráku. V baráku? Normálně šel do baráku. Jak je to sakra možný? Nemůžu střílet, kámo, já tě tady asi budu muset za chvíli opustit, protože já mám 5 frameů a to se pak nedá. Já taky jich mám málo. Běží tam nahoru za tebou, nevím, jak to zvládáš. Dobrý, zavírám za sebou dveře, ty se toho nedotýkej. Tak, nebudu. Výborná práce. Boomr nahoru, běží. Boomr bouchá. Jo. Kámo, ty chceš, aby ta... Pěkně, vole. Dobré, odpálili k pár sebou. Mimochodem, obrana pořád je akční. Jo. Musíme je nahnat na ty blady. Blady dole nejedou, vole. Nebo jedou? Ne, nejedou, jsou zničeny. Dobrý, hážu si tady pipe bomby. Jo. Tak pojď, hajzli! Pěkně. Nevím, jestli jsem se teďka neodpálil. Ne, vypadá to, že ne. Dobrý, turety pořád jsou akční, kámo. Tady ty turety. Jakmile nejsou ničím prostě modifikovaný, to nebo respektive toto. Jdou do baráku, přímo do baráku, tady jdou, vole, dole. Ty ferálové. Jo, to klapne, to je pohodička. Tady tohle je rampa, to mě vůbec netankuje. Hlavně, že funguje obrana. Střílim jak blázen, každopádně, no, pěkně. Sup asi u mě, nebo blujáš. Jo, u mě taky jeden. A druhý u tebe. Vole, další u mě. Dobrý, si musel. Jedet, výborná práce, tak jo, pořád střílej. Hoku, rampa stále přežívá, ale základ dřevěný, ten se nějak nepovedl. No nevadí, otočili nám auto každopádně na střechu, jo, což taky úplně nejdobrý, jako víš co, budeme muset vyměnit asi čelní okno, nebo to, ale jako možná... Ne, asi, dáme to do toho. Asi na celolak, ne? Ano, na celolak bych to tak viděl, kámo. Dobře, pánové, tak toto je senzační, ty vole, jestli si to užíváte jako my, určitě nezapomeňte dát like na naši, zase auto na střeše, určitě nezapomeňte dát like, protože tady jako, já chápu, že máme to na nějakých pár frameů, ale prostě ten zážitek toho, jak tady střílí 4 turety brokovnicový, prostě jo, tak to je prostě úplně mega mazec. Minulou epizodku to byl trošičku chaos, ale jako teďka si myslím, že jsme vám to vynahradili. Dobrý, přesunujeme se směr na kavárnu, okay. Jo. OK. Pomaličku. Dobrý, kavárna, tak tady je to taky zrušený. Píča, vole, to byla šlupka jako ano. Kde jsi, šluky, ne? Prosím tě. Jsem směrem od kavárny, protože aby nám nespadl barák. Aby nám nespadl barák z té strany, takže... Od kavárny nahoře nebo dole seš? Jsem dole u kavárny. Jo, valím tam. To je tak jo. Do rohu nad tebe, jo. Jo, kámo, jako frameičky. Frameičky klesají, neblí tady na mě ty hajzle, ne? Máme tu 3 hodinu ráno, no, už je to jenom hodina. Budem tady muset, už je to jenom hodina. To přežijem, že jo? Určitě to přežijem, já ti říkám, že jestli nespadnem, tak přežijem. Kámo, vůbec za tebou ty zombíci ale nejdou, jako. Co si budem povídat, jsem tady na tebou taky teďkon. Jo. Úplně na nás kašlou. My se dostali už do baráku hodně, teďkon se přesouvají na tu stranu, kde jsme my, ale já tady mám supa, že jo, samozřejmě, vole. Jo. Mě by zajímalo, proč nefunguje tady ta elektrika. Mě taky ne. Protože že jo, já to budu muset tady ještě trošičku vylepšit. Ty jsi měl skvělý plán, ale budem to muset ještě předělat kousek. Co 100%? Jakože aby měli jak kdyby 2 okruhy. Aby to nebylo takhle tak prostě. Kámo, další super, já normálně, vole, nevím do píči, asi zavolám, vole, A20, ty vole. Jo, zavolej A20, no má a všechno to tady pokrop. Potřebuju nějaký
pořádný, jak se tomu nadává. Tomahavky, pořádný tomahavky. Ty jsou určitě potřeba. Jdeme, pánové, chcípá to, pomaličku toho ubývá, zdá se. Nepřipadáme. Podle mě jsou baráku, oni tam pořád lezou, když mění tím oknem, ty jo. Jo. Kámo, kočka leze pí dírou, pes oknem, vole, vyhodíš ho dveřma, kočka, leze kočka oknem. Leze dírou, Ríša oknem. Mhm. Děkuju. Jo. Jasně, vole, další zupisko, vole. Hele, může to být pořád horší. Mohli by nám zasnout baterky na hlavě a mohli by nám zasnout elektrika v baráku. Jo, takže já si myslím, že je to teďka ještě docela perfektní. Samozřejmě, já krvácím jak hovaro, normálně chči to země. Jo. Takzvaně, no jo. Posledních pár hodin. Já si myslím, že tady tahle stěna bude jako jediná poškozená, jinak zbytek ty vada úplně naprosto v pohodě. Dobře, mě se líbí, jak se škvaří to maso, to je brutální pocit. Jo, je to pohoda. Každopádně hochu je tady. Lootu normálně, že by sem... Já to vidím. Jak když přijede tyva Ježíšek, fakt jako... Ježíšek, vole. No má na saních, ty vado, nebo počkej, kdo je... To je Santa, vole, bych řekl asi. Tak na čem jezdí Ježíšek, vole? Nevím, piča, vole, ránek, vado. Co to bylo, kámo, co to bylo? To bylo TNT, vole. Ty jsi hodil TNT? Musel jsem hodit TNT, vole, jinak jsem to neviděl, vole, prosím. Tady dobrý, vole, máme posledních pár minut, škvaří se tady vidím. Veškerý lidé. Hele, paní mamko, nechoďte mi tady. Dobré, já pálím. Dobré, tisícovečka, pojďme, šup šup šup. Tisícovečka. To je jako samozřejmě dobrý. Kolika tady máš mimochodem level, by mě zajímalo. Level? Jako, chápu, že teďka se asi nebudem dívat, ale... Nebudem se dívat, já už jsem se podíval. Ty já máš jsem 67, tady přes... já mám 65. Jo? Ano. Výborná práce, tak jo. A kdyby jsi se ptal na tu sprostou věc, což jsou body, tak já mám na rozdělení přesně momentálně 16 bodů. Dámy a pánové, já ho zabiju, toho synka. Já ho zabiju. Jak, tady pode mnou. Dobrý, přesuneme se na jinačí roh budovy, protože tenhle ten růžek to asi nebude dávat. Dámy a pánové, máme tady čtvrtou hodinu raní, což pro nás značí jedinou věc. Ano, že je pondělí a musíme do práce. Ne, kecam. V podstatě máš pravdu. Tak, tlustoušku, ty umři. Tak, výborná práce. My tady musíme samozřejmě ještě dostřílet ten zbytek, protože, že jo, jestli chceme jí dělat něco dalšího, jakože určitě chceme, tak... Není dobrý být bláto na hřišti, takzvaně. Není dobrý, ano. Já mám možná taky bláto na hřišti. Akorát jinak obrazně řečeno. Pěkně, nebo myšleno. Pěkně, tak, já myslím, jo, že v turetách. Já jdeme na rampu, jdeme teďka na rampu. Jdeme na rampu, ještě pořád to není ono. Už ty framey se pomaličku zrychlujou, jo, se jo, mi zdá. Oni sem půjdou na tu rampu za náma, takže to je v topičku. Jo, tady jsem zjistil, že tady je chyba. Tady v tomhle tom rohu. Jo. Co to kurva je? Já sam slyším bubra. Ne, to pípají asi ty turety, že něco zaměřili možná, nebo něco tak. Takovýho. Aha. Ferálec. Vidím. Kámo, hlava dole. Výborná práce, pojďte za náma, tady máte maso. Tak, my jsou každopádně v tom baráku ještě, jo, jak jsem říkal, protože tam jo, jsou... Jo, pohoda, já jedu nalákat tady. Jo, okay, pojď. Takže mě ty moje turety nesejmou. Ale tady někdo byl pode mnou. Smula. A pojďte ještě jeden. Kámo, screamerka nás přišla po ránu navštívit. Já to vidím. Ještě taková provokačka, ty na ráno. Pěkně, vole. Sup. What the hell? Dobrý, jde tady zelenej za mnou. Jo, tady je další screamerka, mimochodem, kdyby si jako nevěděl. Co jsem nepochopil, jako proč nám sem posílali screamerky. Protože prostě to je jako hardcore, víš jak? Luka, jako... bych se asi napil možná, ne? Já mám takovou žízeň. Já mám takovou, taky docela žízeň. Já se podívám, jestli otevřu vůbec inventář. Co asi tady můžu rychle dát, ty vado? Máš vodu nebo chceš? Já si dám tady řízek, kámo, hovězí. Dej si řízek, hovězí. A screamerka další, výborná práce. Hlavně toho přivolává ještě víc, máme málo tady z hordy, jako. Dobrý, dead. Tak, zeleňák tamhle ještě. Zeleňák, víc zeleňáků sem běží, jo? Jo, vidím. To je ferál. Zelený ferál. Screamerka další zařvala. Ty vole, ruke u mě, pomoc mi. Díky. Dobrý. Je dole, super. Výborný. Další ferál. Vidím. Kámo, jako vzal, tyve, jako ono, vzal. Jakmile potom budou ty SMG turety, tak oni střílí samozřejmě na větší dálku, že jo? No jasně. Oni střílí na větší dálku, ty brokovnice jsou jakože prostě takový ten, když oni se přiblíží fakt hodně. No to nevadí, tak jako fungují perfektně, jako musím říct. Jo. A jako nejvíc mě potěšily ty blady, jo, protože na začátku, jak to fungovalo, na začátku prostě jak to na mé střílelo, ty vole, tak jsem prostě nechápal. Parádička. Kam se do toho zeleňáka netrefím. Dobrý, trefím. Máš? Tam. Dobrý. Amo. Dobrý, už nám to tady řídne, pomaličku ty řady. Jo, už spider dole. Tam. No a jako já bych to viděl, že opět půjdeme zhodnotit stav tady
Kámo, ta M60 je over. Je hodně silná, ale říkám, zase rychle do ní vystřílíme náboje. To jo, ale jako musím říct, že je jako pěkný. Jo, rampa ty vado docela v klidu. Jako čekal jsem to daleko horší, dostali se opět do baráku, takže ještě do příště možná bychom mohli vybetonovat ten vnitřek. Vypadá to tak, že budeme asi muset, no. Jenomže to je zase konkrét navíc, že jo, samozřejmě řekněme si. No jasně, no, jasně. To je na tom to nejhorší. Teďka už můžu mluvit, kámo, a přemýšlet u toho zároveň, ty vado, jo. To je úplně senzační. Jo, super, ty vole. Ale já můžu třeba i střílet, protože už jako to nedělá ten bordel, co to dělalo. Pojď do luky nedolů asi. Já jdu do auta. Jo, běž do auta. Kámo, pěkně, vole. Vypadá to, že nám z toho pojď za mnou. Vole, jak se to otočilo. Ne, je to v pohodě, má 83%, je to tak, menší. Tak, za tebou, sednu si k tobě, pojďme. Jo. Nalákáme. Jako pěkně. Tak, pořád se mi to ale lehce zakousává, takže já bych šel možná dovnitř asi. Musí být v tom sklepě. Já to tady zaparkuju tady z téhle z té strany. Kočka leze dírou bez oknem, vole, musíme dovnitř. Kočka leze dírou my oknem a samozřejmě hochu, dívej se na ty pytlíčku, co tady je. Jako, pěkně, tak to je hafec. Vystupuju každopádně, jo. Wow, kámo, no jak to vždycky vystoupíš, tak to udělá takovou úplně. Sorry. Tak to se úplně cukne s kamerou úplně divně, jo. Soráž, nabím. Já jsem se unáhlil trošku jako samozřejmě. Jsi takový unáhlovač. Já vím. Tak, ty vole. Jo, tady jste, ty vole. Pěkně. Ryšo, mám tady trable. Jejich tady, vynořujou se. Pořád střílej, Epsi. Teď já střílím, vole. Lenuxi. Už to bude. Spooky 32, přebím. Já taky. Kámo, to je laniček. Ty kráso, dámy a pánové, tady tohle stojí o dušu. Ty vole, jak tam padají ty hlavy, nabím. Za chvíli budu nabíjet. Nabím! Souvej! Střílim! Mám posledních 6 nábojů, beru turetu. Pěkně, vole. Dobrý. Pojďme, sklepíček, je to čistý, už se mi to neseká, 30 frameíčku pro mě, vole. Jdu se podívat, pojďme. Hello, it's me. Jdu do sklípku, já nic neslyším. Já taky ne. Běž to proskoumat. Já taky ne, jsem ve sklípku. Běž to proskoumat, já si tady vypnu baterku. Jdu si bomby. Dámy a pánové. Rád bych vám oznámil, že jsme přežili 7. hordu našeho světa. Dámy a pánové, já bych vám rád oznámil, že máme vytunelovaný spodek tady. Jo? Totálně. Pěkně, vole, kámo, pěkně. Dobrá práce. Můžu vypnout asi ty blady, aby nám to už neplencalo. A začni, kámo, sbírat všechny ty balíčky. Já jdu sbírat úplně všechny balíčky, neboj se nic. Já tady ještě odebu tady hajzla. Dobře, pojď sbírat, já vypnu ty blady teda. Vypni blady, vypni všechnu elektriku, prosím tě. Jo. Protože plod je pořád pod proudem, ať mě to tady nekopne jak toho synka, vole, z Jurského parku. Kámo, jak to tam zaplí tu voltáž, vole, borec dávno zhořetý, vole, ale prostě, vole, ve filmu, víte. Jo, kámo, jak se to teďka úplně přestalo sekat, vole, jakmile to tady dojelo vlastně, jo, ty blady a všechny tady ta elektrika, jak se to vypnulo, tak prostě mega hustý, já jdu lootovat, ty vole, to je parádička. Dáme a pánové, určitě nás podpořte palcem, jo, protože ty prostě... Kráso, podívej se na moji kameru teďko, podívej se, sleduj. Ten masakr. Takových pytlíčků tam, ty jo. No ne, asi kámo, žlutý flíčky tady úplně všude. Kámo, ber to do 6-kovej nůž pro tebe mám, kdybys náhodou potřeboval. Já nůž nenosím, ale můžeme. Jo, já tady, víš proč jsem tady udělal tady tyhle ty truhly? Okay. Tady tyhle, přesně pro tady tenhle ten případ, že jo, samozřejmě, jo? Já to mám všechno podchycený. Je to jasný. Vůbec nemám, já se jdu pokochat trošku, Takže barák hajzlů vepředu jenom, což je bonus samozřejmě. Jo, to je bonus. Kámo, já mám ještě, jasně celou dobu hochu brambory v sobě, vole. Takhle, Lukasi, do baráku máme jenom hlavní vepředu díru, jinak díra někde jinde, jako, na straně, nevypadá to. To je dobře, Nevypadá to, že by tady byla někde. Tak, podívám se na Garden Party, tady. Ta je úplně celá, ta je nedočená. To je dobře, chochu. Mám z toho radost, že ty blady fungujou. Dokážeš představit dvě řady těch bladů. Jo. A dokáže to zastavit. Jako hromada jich je zničený, o tom jako žádná. My víme, že dalo by se to udělat aj nějak, jakože prostě, že by se... Však to došpičkujem. Přímo vodili ti týpci, já nevím, po nějakém směru. Já to říkám skoro při každé hordě, jo. Že by jsme je prostě vodili a oni by padali prostě dolů, jo. Ale... My samozřejmě to chceme hrát, tak jak se to hrát má, že jo, samozřejmě to zopakuju, už jsem si říkal svoje, no a jdeme pokračovat v lootování, dám si tady moč, nebo Ríša tomu tak říká. Píš? Ano, močku, jsou to říčky jinak, jo, a jako rampa není skoro vůbec zničená, jo, když si to tak vemeš, tak čekal jsem to daleko horší. No. Čekal jsem to daleko horší a jako překvapilo mě to nemile, ale zase, říkám,
chytej. Doufám, že jsi to nezapálil, kámo. Jasný, že ne, kurva. Hochu, doutná to, ty jsi magor normálně. Takže jak jsi mě vyděsil? Pantkart, ty vole. Sranda musí být, ty vole. Já jsem teďka zrovna ve sprchách jako ve sklepě tady. Ukáž, máme tady ještě někde nějaký lutíček. Tady v těch sprchách by to chtělo nastražit nějaký pastí nebo já nevím něco. Kámo, ve sprchách je vždycky past, když tam máš homosexuála. Tak samozřejmě. Měl bys tam jít, vole, ne? Kámo. Ty jsi zrovna vybral toho pravýho, ty vole. Babařek hovado. No asi, ne asi. Alfa masec? Alfa samec, vole. Jo, zadní stěna je úplně v klidu, jako. Alfík, kámo. A, screamerka. Samey. Máme nahnédy samey. No a my budeme muset udělat jednak další důl, protože Ríša asi vykope tady ten svět za chvíli. Možná další svět budeme muset založit, protože Ríša vykope tady ten svět. No a já mám taky pocit, že buď nám ty pytlíky nějaký aj možná zmizely, nebo jsem je už všechny pobral. A myslím si, že spíš to druhý. Spíš to druhý. No. Ty blady jsou docela kašu, Ríšo. Co budeme dělat? Tož opravíme jako vždycky, všechno bude. Pojďme si to zhodnotit, Ríšo. Pojď k Jeepu, pojď k Jeepu, prosím tě. Já jdu Jeepu. Kámo, Jeep. Dobrý, nevytek volej. Jeep, ano, Jeep. Jo, na to, že byl dvakrát tam na střeši nebo třikrát. Přesně, gumy jsou celý, musím říct, hele, když do nich vystřelili, jsou pitlík, pořád vole. Celý. Ber ho. Pitlík, kámo, pěkně. Bilbo, vole. Motorka. Ukaž. Ta je taky celá, to je v pohodě. Jak vrátil z té nožičky, kámo, jak máš ten stojánek. Ne, asi. Tak jo, pojďme si to zhodnotit, pojď si stoupnout na Jeepa na kapotu. Jo, jo. Samozřejmě, když budeme dělat celolak, tak teďka je to u prdele. Dobře, fajn. A jako dostali se opět do baráku, to se prostě hold stává, ale to bude tím, že jsme stáli na tom ochozu tady vlastně na tom prvním. Ano. Jo, blade trapy tak jsou hodně zničené, pojď když tak za mnou to tady zhodnotit. Jo. Plot zůstal skoro nedotčený, tady ta zadní stěna směrem jak kdyby od kina nebo od toho divadla, jo, nebo jak jsme se víš jsme co, ono vím si to, že tím plotem evidentně oni chodějí bez problému, ale jakmile se jich nasází hodně do prostoru, kde máš ten jeden, jako pomoc mi, ten jeden sloupek. No jasně. Jo, tak asi evidentně to nějak skopnou. Takže proto bychom to pro příště měli udělat tak, jak je to tady. Posunout to jak kdyby do země, ono ty fence posty my můžeme normálně vzít. No. Protože tady máme normálně... No jasně, land claim block, ne? Land claim block, takže to můžeme normálně zebrat, to byla mega dobrá rada, jo, za to vám moc děkujem. Neníč to, ty magore. Ne, to nebylo, to je jenom tak... Neníč to, vole, stejně to neníč, vole, já jsem to mohl použít rozebrat na díly, ne, kecám, každopádně... Jo, dámy a pánové, tady to bude asi všechno pro dnešní díl, samozřejmě... Jako, říkám, udrželi jsme se. Pěkně. Sedmá horda, máme to jako na normální, nebo na jakou obtížnost my to vůbec máme? My tam máme zvýšený počet na červenou hordu. Ano, myslím, to jsme si dávali, aby jsme si zastřílili, byla to chyba, musím říct. No, jako ne, prostě, neměnili jsme nastavení od toho, co jsme ale vlastně... Ale vím si, že každá ta horda, jo, každá ta sedmá noc je horší a horší. No, jo, několikanásobně. A teďkon, to je poprvé, co se dostali jenom jednou díru do toho baráku. No jasně. Jo, a jinak jsme měli ten barák rozesraný na hovna. Mohlo to spadnout v minulých nocích, jako jo, takže tady to funguje, Luky, ne? Já ti musím smeknout. Děkuju. Smekáš, paráda. No a my jdeme asi kopat konkrét a železo, že, Ríša? Jistě, samozřejmě. Protože budeme potřebovat na hromadu oprav tady. Takže mějte se, dámy a pánové, to bude všechno a zatím asi čau, ahoj. Děkujeme.